Ježišma. Ne, ona mě hryzla už do nohy venku dneska. To je ono, to je ono. Ale byla ta fána? Ty pojď. No, hočička, ne, ty moje. Ty nejsi odstrčená, ne. Nejsi odstrčená se na ní. Na lakini. Ty nejsi odstrčená, no, já to mám hovno, mami. Štěstí moje. Ty moje štěstí. Lakina nechápe. Ta tam vyje. Ta druhá tam vyje. Aha. No, netřeba jí to. Ale to předtím byly obě dvě půlky. Víš to? Když říkám, to je absolutní aportér. To je bez diskuze. Vem si, že tady je 5 hodin. Ali, neběj se. Je tady 5 hodin a je ready. A poprvé vlastně v bytě. Ticho. Babi. To je nádhera. Já už ani nevím, jak... Já ani nevím. Jak mi ulovil tu bránu, ty bláho. Byl tak velký, ale tlustší. Když se to dneska to tak strašně líbí. Pořád si hraje tak malé holky. No. Ne, ona si jako získá, postavení na pak peníze. Zajímavé se dá ještě na No, to jde. A to budete mít furt. Pěkné nožičky. Někde má ty zadní nohy, viděla jsem.